sedle. Sabina Mokrošová, jestkyně, které chybí 5 vítězství do získání žokejského titulu. Amatérská i žákovská šampionka z předchozích sezon. Trojka Love Vole s Anou Lebduškovou už je také v boxech. Následuje číslo 3 Talamanka s Lucí Fialovou. S číslem 8 do sezóny vstupující obhájce lidského vítězství v tomto dostihu Vakajko s Matyášem Lukou v sedle. Zbývají 4 Perfect Cordula, 9 Rabbit Kalsty a číslo 10 Quiet Street. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu cena společnosti Šudoma Handicap druhé kategorie na 1400 metrů odstartován. Po startu jde na špici dostihu favorit Jasánek, ale rychle na nohu byly také Talamanka na první stopě, Daddy's Girl, rovněž Love Vole a právě Daddy's Girl a Love Vole se teď ujímají vedoucích pozice. Na třetí zůstává Jasánek, čtvrtý je Talamanka, dále pak za ním pátá Coming Pulse, následuje šestý Vakajgo, spolu s ním je tam vněškem posouvaný Matelo, dále v zadní části kompaktního pole Rabbit Kalsty, poslední je potom Perfect Cordula, pole uzavírá Matelo, to znamená, že na vnějšku pole zhruba uprostřed je to Quiet Street, která tam s číslem 10 startovala z vnějšího boxu. Aktéři už jsou na začátku oblouku před cílovou rovinou a v čele dostihu je to stále Love Vole na druhé pozici, za ní pak následuje Daddy's Girl, ale rovněž je tam Coming Pulse ve druhé stopě na druhé pozici, Daddy's Girl na třetí, čtvrtá následuje Quiet Street, pátý Jasánek, koně jdou do finiše posledních 400 metrů do cíle ceny společnosti Šudoma druhé položky dnešního programu. Na špici na první stopě ve vnitřní bariéře, na vnitřní bariéře Love Vole, ale středem dráhy zrychluje Coming Pulse a z nějšku je tam Daddy's Girl, dále pak čtvrtý Jasánek, nějškem utočí pátý Matelo. Dále pak Perfect Cordula Vakajgo. Nicméně sto před cílem je to Coming Pulse, která se brání útoku Daddy's Girl. Coming Pulse a Daddy's Girl bojuje vítězství v dnešním druhém dostihu. Nakonec možná Daddy's Girl, ale je to velmi těsné. Coming Pulse a Daddy's Girl téměř současně na třetím místě, pak proběhla cílem Love Vole, čtvrtý Jasánek a pátý Matelo. Tam už to bylo jasnější. Každopádně o vítězi tohoto dostihu bude muset, respektive o vítězce tohoto dostihu bude muset rozhodovat cílová fotografie, protože klisny Daddy's Girl a Coming Pulse, startovní čísla 1 a 6, proběhly cílem velmi, velmi těsném doběhu. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli druhého dostihu dnešního programu. První místo číslo 6 Coming Pulse, druhé místo číslo 1 Daddy's Girl, třetí místo číslo 2 Love Vole, čtvrté místo číslo 5 Jasánek a páté místo číslo 7 Matelo.